No, takže vás všechny zdravím tady u tohohle videa. Je to na mapě Prochorovka střetnutí, takže už vidíte hnedka na minimapě, že sbírací bod je tady v tom malém městečku. No a my jsme pojezdili něco s Honstrem, načež tady tohle video je od Honstra, protože uvidíte, že pro mě tahle bitva nedopadne vůbec, ale vůbec dobře. No, je to mojí vlastní hloupostí, no a co člověk nadělá, jsme lidi, nikdo není dokonalý. No, takže my jsme se s Honstrem rozhodli, že pojedeme tady tu pravou stranu a já najedu dopředu do toho kříčku na tom F1, abych tady tu lineu víceméně s tím středem, tak abych to svítil. A náš tým, co tady jede s náma, vlastně nejen Honstra, ale i ten zbytek, tak aby to zavčas zlikvidovali. No, na lidi na to vidíte, že tady zrovna jejich tank vyjel, takže jsem poprosil Honstra, aby co nejdřív ho sundal, protože kdyby najel do daleko větší blízký, tak už by mě mohl rožnout a bych umřel následně, jo. No tak nebo tak, tady ten tank, co se tam rožil vzadu, tak ten bude můj kritický, protože vidíte, že za chvilku jak se rožne. Já už tady jsem vlastně nerožil nic na té lajně a tam mám binokulár víceméně, takže jsem si dovolil jednou zkusit po něm vystřelit, načež jsem ho stejně netrefil, jste slyšeli, a následně vlastně jsem zhasl. No tak 327 to bylo od PZ, který používá houfničku. No, takže teďka už tady tahle hra je vyloženě o Honstrovi. Tak uvidíte teďka, nebo naše T28 bohužel ten nerožil nic, i když furt dostává, no, je to hodně o posádce. No, on se taky na ten binokulár, protože většinou bývají zajetý až na ty poslední lajně a ten dohled přece jenom přes ty kříčky a to je hodně špatný. No, jak uvidíte, teďka on se tady zkusí ještě něco zastřelit ze středu a tady je to PZ. No jinak zatím je to, zatím prohráváme už o jeden tank, takže to není zrovna pro nás nějak příhodný. Slezte z toho lstu, Donalde, vidím vás. Hamburger z hovna! A tak jak jsem říkal minule, tady u ty 67 je největší problém. Jsou náboje, načež na konci bitvy. Na konci bitvy to uvidíte, že ty náboje jsou opravdu, ale opravdu problém. No, takže on se tady ještě z chvilku zkouší něco, jestli rožné, ne, načež už to tak nějak trošku jako vzdává, tak se vydává přes ten střed. Tady zkusí ještě co si zkusí rožnout tady z téhle pozice, i když je to trošičku, jak se říká, v držku. Protože tady není krytý žádnýma křovičkama, ničím. Maximálně, že by byl v zákrytu vodník, že by tam stáli tak, že by neměli výhled tady na tuhle stranu. No, stejně nic nerožil, tak se vydává na tu levou stranu. Kde to není vůbec špatný, protože se tam dá dobře střílet ten vršek, což za chvilku uvidíte, protože se tam rožne BDR-ko. No, tady z téhle strany se to dá.
Neměla by střelat ze zastávky? Měl VDR docela štěstí. Pardon. Co je to tady za hnusnou máničku? No, tady vidíte, že Monster využít tu rychlost toho tanku, že si to teďka objede, kdyby nekoukal do blbatera, jak se říká, že neuviděl to ojko. Takže si to takhle celý objede, aby se dostal na ten kopec a aby je mohl střílet hezky z boku. Samozřejmě musí dávat ještě trošku docela pozor, protože to BDR, co tam bylo nahoře, tam pořád ještě je a neví, jestli tam je ještě něco jiného nebo není. Tak, teď se mu rožlo. Naštěstí mu nic nezbylo a vidíte, že Honster už má tady nastřelených pomale 14 damage a 5 kg. No a ještě dalších 5 tanků tady je ve hře, což neříkám jen tak. Ale vidíte taky, že se mu docela úží už náboje. Už má jenom 14 základních a 6 goldových. No teď je to vyloženě, že jsou ve výhodě, mají toho víc těch tanků, tak musí Honster čekat, nehledě na to těch 360 HPček, opravdu není moc, nehledě na to, tak jste hodně velký papír. No tady si tady. Vidíte, že ho ani nerožil, jo? Ten zněl jasně. Je to hodně o ty posádce, no nehledě na to jsem říkal Honstrovi, ať zkusí, když tak, což by bylo pro něho nejhorší, vlastně to PZ, tak zkusí si to, ale bohužel je z druhé strany, takže na to PZ to nemůže. No a ty už nám to teďka začali kapovat. Naštěstí tady na tom módu to trvá docela poměrně dlouho. Tady vidíte, že už za Honstrem se objevilo TDčko německý. Tady. Ještě. Oni to netočí už, vole. Ty vám mě mrdne, vole. Stihl si to vypnout. No vidíte, že už s Honstrem už jsou tady akorát 2 tanky. Což je ta 34. Ještě jsem s tebou lochu neskončil. Co je plná. Uvidíte, že za chvilku bohužel plná nebude. A Honster už taky bohužel nějak plný není. Vidíte, že ty náboje lítají docela z ty 67 docela pomale, a což je hodně problém, takže pár fell a vidíte to, že ejhle a najednou už má akorát 5 goldových nábojů a to ještě podle těch HPček, co mají, tak je docela problematický. No, už se štuk, který nám vypne tu 34. Takže teď už na Honstra zbývají 3 tanky a teď musí si hodně pohnout, protože vidíte to, že 37 vteřin do toho, než nám kapnou bázu. Ale už má Honster 7 kg, tady si rožil tu T25. Podaří naštěstí vypnout a má zase skoro 1,5 minuty čas.
No, už 2,5 minuty má čas, než by nám kapli bázu, takže se zase vrací a jde využívat zase ten kopeček. A vidíte to, že Honster už má nastřelený skoro 2300, 8 kg. Takže si v klidu teďka má čas, tak si zkusí v klidu vyjet zase na ten kopeček, jestli nerožne toho štuga, který kapuje. No, ještě je tady jedna artinka, ale naštěstí se ne, no naštěstí se nedá říct naštěstí, ale se snaží vyloženě jenom ze zadu to pálit. Občas bývají některý artináři takový, že najedou přímo do bitvy. Snaží se to likvidovat. Tak no nic nehledě na to, tak vidíte, Honster se rozhodl, že ono by mu nic jiného nezbylo, když ho nerožil z vrchu. Tady je schovaný za vrakem. Tak se mu podařilo vypnout a vidíte to, ale sice má 9 kg, 2,5 tisíce skoro nastřílených, ale už mu zbyl vlastně jenom jeden náboj, no, což na tu artinku nestačí. Takže teď zbývá co? Teď zbývá akorát kapovat a čekat. Já jsem řekl Honstrovi akorát, aby si najel na kraj někde do křáku, aby se pokusil aspoň, kdyby mu tam jela ta artinka, si ho spotnout, tak aby si urožil, aby věděl. Že jede nebo ne. Že tam zezadu by si nenasvítil nic a by ho mohla docela nemile překvapit. No teď už je to zase jenom o čekání. Tak on čeká a čeká. Teď ještě docela dobrý čas, protože vidíte, že 2.16 zbývá do kapnutí báze a zbývá ještě do konce hry 2.40. Takže časově to vychází. No vidíte to, že Artinka se rozhodla, že bude prostě dekapnout base. Takže Honsterka musí zajet někam dopryč přes ty kříčky, aby byl schovaný, aby ho ta Artinka nerožla. Ale na to ta Artina zase nemá takový dole, takže zase není takový problém. No, já jsem říkal Honsterovi, že to je buď a nebo, takže uvidíte, co se stane za chvilku. No, Honster se rozjíždí, ví už, že Artinka je na kapu, neví teda na jakým směrem je otočená, vidíte to, že tady měl Honster štěstí. No, a co teď? Náboje došly, ale má ještě dostatečně HPček, tak jedině, jak se říká, když nemáte náboje, tak to aspoň utlučte. Samozřejmě musí si hlídat to, aby se mu Artinka neotočila dřív, tady už si ho hodil na pás a už jenom klepe. No. Takže když vám došly náboje, tak to prostě utlučte. No a tady už se můžete podívat na to, jak Honster dopadl. 1410 base expu, 2868 nastříleno. Já jsem skončil ze 410, no. Něco jsem tam stihl nasvítit, ale tak všechno. No vidíte to, že bohužel naši taky moc jináč nepohráli, takže na to měl štěstí. No, hromadu medailí. Takže doufám, že se vám videjko líbilo. A zas někdy na viděnou. Mějte se. Čau.